Zdravím vás, přátelé, já jsem SPH, tady tohle dokument Ještě to jezdí, který se zabývá těmi nejzajímavějšími mimořádnostmi ve světě železnice. Zejména pak v Olomouckém kraji, ale jsme všude tam, kde se něco děje. A o čem to bude tentokrát?
ještě si já pohár vína vypijem. Od večera do rána muzika mi vyhrává. A já pijem, pijem, pijem len z plného pohára. Od večera do rána muzika mi vyhrává. To bylo pro dnešek vše. Budu se těšit zase v příště. Do té doby. Na viděnou.